Vážené dámy a vážení pánové s jemnýma nohama, zde přichází náš nový Show Velvet Smooth dobíjecí pilník na chodidla Wet and Dry. Hebká a krásná chodidla bez námahy, jak to máte rádi. V tomto návodu vám ukážeme, jak co nejlépe využít nových funkcí tohoto výrobku. Než začneme, nezapomeňte pilník před prvním použitím úplně nabít. Jestli chcete přeskočit na kapitolu, která vás zajímá, použijte toto navigační menu. Stejně jako u předchozího modelu můžete použít nový pilník na suchou kůži tady nebo tady. Ale nový pilník je vodotěsný a má nové speciální rotační hlavice, které fungují výborně na suché i mokré kůži, takže ho můžete používat dokonce i ve sprše. Můžete ho tak použít na mokrou i vlhkou kůži, když jste ve sprše, nebo když relaxujete ve vaně. Až se vám bude zdát, že už nefunguje tak, jak na začátku, prostě vyměňte rotační hlavici za novou. Stiskněte tlačítko na boku, vyjměte starou hlavici a nasaďte novou. Potřebujete na odstranění úporně stvrdlé kůže nebo na přitlačení na mokrou kůži víc energie? Zařaďte vysokou rychlost. No dobře, vlastně jsme na to vymysleli tlačítko. Tady. Nic složitého. A bez ohledu na to, jestli výrobek používáte na normální rychlost na suchou kůži nebo na vyšší rychlost na mokrou kůži, výsledek bude vždycky stejný. Hebká a krásná chodidla. To je ale hebkost. Dobře, to by stačilo. Pojďme dál. Nový pilník je nyní dobíjecí. Abyste z něho dostali maximum, vždycky ho před použitím dobijte naplno. Ne, nedobíjejte ho ve sprše, poblíž jakékoliv vody, ani na mokré ploše. Musíte ho položit na suché a bezpečné místo. Zapojte kabel do zástrčky a zástrčku zapojte do elektrické zásuvky. Zkontrolujte, že jsou kovové kontakty na pilníku a na dokovací stanici suché a přiložte k sobě. Vidíte, jak bliká tato zelená kontrolka? To znamená, že se pilník dobíjí. Po 3 hodinách nebo dřív bude zelená kontrolka svítit nepřerušovaně. Pak vytáhněte kabel a odpojte pilník od stanice. Máte nějaké další dotazy, jak pilník používat? Navštivte nás na www.show.cz. Pokud žádné další dotazy nemáte, nadešel čas na hebká a krásná chodidla.